O nedostatku bytů ve městě jistě každý dobře ví. Na možnosti bytové výstavby jsme se přišli zeptat tajemníka městského úřadu, pana inženýra Jaroslava Kaňky. Pane tajemníku, máte přehled, kolik je v současné době v Kralupech nad Vltavou podáno žádostí o byty? Žádostí o byty. Takhle je třeba říct nejdřív asi to, že příjem žádostí o byty byl pozastaven už asi před 2 lety, protože prostě byty nejsou, město žádné byty nestavělo, takže by bylo zbytečné v těch lidech vzbuzovat nějakou naději, že když si dají žádost o byt a dostanou se do určitého pořadí, takže prostě ten byt dostanou. Takže dneska je to asi tak, že ty staré žádosti byly aktualizovány. Je to něco přes 200 žádostí, které zbyly z minula. V současné době začíná zase nějaká evidence, nikoli v té žádosti jako pořadník, ale jenom evidence orientační, aby jsme zjistili, jak se ty věci mají. Čili můžeme říct, že asi něco přes 200 žádostí. Jsou všechny žádosti oprávněné a naopak asi mnoho lidí tím pozastavením žádostí se vzdalo jakýchkoliv nadějí, takže... Přesně tak. Prosím vás, z těch žádostí, které evidem byly sice nějakým způsobem aktualizovány a tak dále, ale nikdo nedá ruku do ohně za to, že tam nezůstaly žádosti, kdy si někdo pro jistotu, pro děti a tak dále, ta bytová jejich nouze nemusí být až taková, že by jí muselo řešit město ze sociálních důvodů. Na druhé straně spousta lidí v té věci třeba nějak tak rezignovalo, protože čtou noviny, slyšejí, že byty nejsou, takže proč by někam chodili. Prostě dá se říct, že bytovou situaci v Kralupech by vyřešilo výstavba zhruba 200 až 300 bytů přibližně. A má město reálné možnosti postavit potřebný počet sociálních bytů? Reálné možnosti, já to vemu trošku ze široka, prosím vás, reálné možnosti má samozřejmě. Že? Prostě je to otázka priorit v rozpočtu, pro co se to město rozhodne, pokud dramaticky omezí jiné oblasti, takže bude bída ve školství, v infrastruktuře, tak může stavět byty. To je otázka nějakých proporcí a vyváženosti toho rozpočtu, na co to město má, aby to ještě uneslo, aby ty ostatní oblasti nebyly nějakým způsobem postižený, jo? Aby teda tam nenastal nějaký kolaps. Jinak možnosti jsou, protože v současné době stát nějakým způsobem definoval svoji bytovou politiku, nebo aspoň se o to pokouší, a v podstatě vzniklo to, že bude pokračovat v podpoře výstavby bytů, a sice formou jakýchsi konstantních dotací na jeden byt, který budou přiznávat městu, protože prostě to, co se očekávalo, jakýsi trh s byty, že to vyřeší, to prostě nenastalo a zřejmě delší dobu nenastane, takže přestože tento systém asi ideální není a má hodně kritiků, že se vlastně to vrací tam, kde to bylo dřív, k jakýsi komplexní bytový výstavbě, jak se tomu však říkalo. Prostě jednoduše lepší systém momentálně k dispozici není a ta nouze bytová je taková, že je potřeba teda přijmout tu hru, jaká je, a žádat o dotace, být na to připravený a prostě snažit se ty byty postavit tím způsobem, jaký je k dispozici zkrátka. Nedávno jsme uváděli plánovanou bytovou výstavbu v Lobči. Máte vytipované ještě jiné lokality v Kralupech, kde by se mohla provádět bytová výstavba? Neboť v Lobči s tím mnoho občanů nesouhlasí. Prosím vás, já si nepamatuju případ, kdyby někdo s nějakou stavbou souhlasil, která je v okolí jeho bydliště. Tady zase třeba odpovědět trošičku šířeji. Prostě ty byty můžou být stavěny pouze na pozemcích, které teda patří městu a kde jsou aspoň trošku k dispozici inženýrské sítě, komunikace, nějaká infrastruktura. Prostě není možný dost dobře dneska stavět někde na poli nad Minicema, kde teda není vůbec nic a krom toho nám ani ty pozemky nepatří. Takže když vezmu to, že to musí být pozemky, které patří městu a kde teda jsou sítě, tak v podstatě jsou k dispozici lokality dostavba cukrovaru, to znamená ten prostor zhruba vedle penzionu směrem k dráze. Tam
velice přibližně 50-60 bytů. Takový bytový dům, který uzavře v podstatě to sídliště cukrovár nějak i pohledově urbanisticky končí. To je jedna lokalita. Další lokalita je v Lobči, a sice zhruba v tom prostoru mezi tou restaurací u Libuša a tou skalou. Jo. Tam je takový prostor, kde by mohli asi 40 bytů být. A pak je ta lokalita, o které se teďko diskutuje, to znamená mezi tím sídlištěm a těmi rodinnými domky. Prosím vás, podotýkám, že co se týče Lobče, tak všechny tyto pozemky jsou prostě podle územního plánu, který byl před 2 lety schválen, který byl zveřejněn, připomínkován, asi čtvrt roku visel na té pěší zóně, kde teda každý měl možnost se k němu vyjádřit, čili prostě se musí hrát podle nějakých pravidel. My nic jiného dělat nemůžeme, než respektovat ten územní plán, který je vlastně ze zákona nějakou územně plánovací dokumentací, a ten my prostě respektujeme, čili to je ten Lobeč. Lobeč je teda podle územního plánu, cukrovar je podle zastavovací studie, která taky byla schválena zastupitelstvem. Ještě další možnosti jsou vlastně rekonstrukce, což je škola v Zeměchách, kde by podle studie, kterou máme k dispozici, se vešlo asi 26 bytů. A tam jsme taky už požádali o dotace, pak je tady škola v Minicích, kde by mohlo být asi 6 bytů, to je dost malý objekt, který bývalý archiv. Tam spíš bych viděl takovou formu družstva, pokud se udělá nějaké malé družstvo, sami si tu školu přestaví, tak snad by jim to město pak i záleží samozřejmě na zastupitelstvu, ale mohlo by se jim to v podstatě převést, ten objekt. No a krom těchto pozemků město v podstatě pozemky nemá. Ty pozemky, které nám lidi doporučují, prostě město nepatří. Jo, to je třeba si uvědomit, je věcí toho majitele, co tam chce dělat, a pokud by je chtěl prodat městu, jakou cenu by žádal a tak dále. Krom toho ani ty soukromé pozemky nejsou zainvestovány, či je to otázka kanalizace, vody, plynu, elektriky, všeho možného. Jo. Takže tam nevidím šanci, jak nějak rychle stavět. A vraťme se ještě k těm možným lokalitám pro bytovou výstavbu. Jak vidíte časový plán bytové výstavby? Do kolika let by měly být postaveny první byty? Prosím vás, tak je to všecko předběžný, protože je třeba říct, že ty prostředky musí uvolnit zastupitelstvo v rozpočtu. Tohle jsou úvahy, my máme jako úřad nějaký mandát od zastupitelstva. Co se týče toho domu v Lobči, kde bylo schváleno v rozpočtu na tento rok už nějaký peníze, 4 miliony tuším, a ministerstvo nám už přislíbilo, že na tento dům nám dotaci dá. Vždycky je to tak, že zhruba ta dotace dělá velice přibližně necelou půlku ceny toho bytu. Takže tam je to v podstatě jasný. Pak jsme zažádali o dotace na rekonstrukci té zeměřské školy. Odpověď jsme dosud neobdrželi, ale nějaký si naděje údajně máme. Pak je to pořadí zřejmě, že by měl následovat ten dům, tedy výstavba toho domu na Cukrovaru, o kterém jsem mluvil. A asi naposled ten druhý dům v Lobči, ale to ještě je opravdu velice předběžný. Tam jsou komplikace, protože přes ten pozemek vede velkoprofilová kanalizace, čili tam jsou nějaké technické problémy. Čili asi v tomhle pořadí předběžně, pokud ty dotace získáme a zastupitelstvo bude nakloněno prostě uvolnit ty částky z rozpočtu, tak asi v tomhle pořadí by se mohlo stavět. A ještě bych se ráda zeptala, vycházíte z nějakých podkladů při plánování bytové výstavby? Ano. Rozumím ty otázce tak, že vycházíme jednak z podkladů technických, to je to, o čem jsem mluvil, kdy ty pozemky nám musí patřit, jsou tam nějaké sítě a tak dále, čili to je ta běžná rutina. A ta otázka vlastně, kolik těch bytů postavit, jak by měly být velké a tak dále, tak tam vycházíme jednak z toho, co už jsem tady taky řekl, to znamená z jakýsi evidence těch žádostí. A pak teda z evidence obyvatelstva a z určitých demografických prognóz, které máme k dispozici. A ty nám v podstatě říkají jednu věc, a sice to, že
v současné době se vlastně začíná nějakým způsobem projevovat taková ta populační vlna, která byla v těch 70. letech, kdy stát nějak podporoval ty rodiny s dětmi a tak dále, čili se narodilo daleko víc dětí, než je běžný. A to jsou přesně ty děti, které dneska už jim je třeba 20, přes 20 a tak. Takže jenom u nás ve městě, když vezmu demografický údaj z evidence obyvatel, tak zjistíme, že v podstatě těch lidí mladých, kteří by měli zakládat rodiny a podobně, je zhruba o 50% víc, než je běžný, že? Protože každá ta demografická nebo populační vlna má nějakou odezvu po té generaci a tak. A v podstatě každý stát nebo město, kdo to má do toho co říct, tak by to měl využít nebo snaží se tomu nějak prostě jít napřed. Takže prostě my nejsme, nebo doposavad jsme v podstatě nebyli připraveni na tenhle ten nápor. Teď se s tím teda musíme zabývat, i stát trošičku je vstřícnější. Takže z toho vycházíme, že je potřeba uspokojit zhruba tyhle věkové kategorie, které zakládají rodiny a potřebují byty o nějaký rozumné velikosti, která teda není úplným provizoriem, ale není to taky luxusní byt, protože luxusní bydlení si prostě musí vyřešit každý sám, že to už je trošku něco jiného. Takže z toho nám, z těch úvah nám vyšel nějaký ten počet 200 až 300 bytů. Ještě třeba se zmínit o velikosti bytů. Jednak je třeba říct, že tohle je v podstatě sociální výstavba, což neznamená, že by to měly být nějaké holobyty. Musí to být byty určitě kvalitnější, než je třeba byt panelový, to znamená cihelný domy, velice slušně provedený, ale ty velikosti bytů menší, protože jednak ta dotace je fixní na jeden byt, čili teoreticky čím víc bytů postane, tím víc nám na ně stát dá, pokud dá, protože ten nárok na to není, nebo to se musí tvrdě bojovat o ty dotace, být připraven teda po všech stránkách, protože pak je šance je získat. Čili opakuju znova, malý byty, dřív to dokonce byla podmínka té dotace, maximálně 2+1, 50 metrů čtvereční, teď to podmínka není, nicméně se k tomu přihlíží. No a ty malé byty jsou v podstatě výslednicí i těch nějakých prognóz demografických nebo odezvou, protože tam se dozvídáme i to, že prostě čím dál víc bude domácností přibývat, přestože lidí začne ubývat, ale domácností přibývat, protože budou čím dál častější domácnosti o jednom, dvou lidech, jo, protože vlivem rozvodovosti, stárnutí, tohohle všeho prostě je ten trend, že bude víc, méně lidí, víc domácností, ale málo četných, čili bude deficit těch bytů 2+1, 2+káka, garzonka a tak dále. No a prostě ty by se teda měly stavět a měly by být v první řadě k dispozici těm mladým lidem pro nějaký ten start, než třeba si ten byt pořídí, vymění, stavební spoření a tak dále. Čili tohle jsou ty údaje, na základě kterých jsme došli k nějakým počtům bytů, velikosti bytů a tak dále.